Dobrý den přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dneska bych si s váma rád povídal o tématu, o který mě poprosil David na YouTube a to téma je DPH, neboli daň z přidané hodnoty. Budeme si povídat o tom, jak spočítat cenu s DPH, bez DPH a všechno kolem toho. Co to je DPH, daň z přidané hodnoty, je to daň, kterou odvádí firma, když prodá uh, nějaký výrobek nebo nějakou službu. Jo? V dnešní době, dneska v 2017, někdy na podzim, uh, je to je, je většinou uh, ta daň na většinu zboží třeba 21%. Jsou dvě sazby DPH, základní a snížená, a o tom se jako teď. To, to není předmětem tohohle z toho videa. Taky není předmětem tohohle videa to, jakým způsobem si ty firmy odčítají DPH, když naopak na, nakupujou nějaké nějaký třeba suroviny pro ten svůj produkt a tak dále. My se budeme bavit pouze o tom, jak spočítat cenu z DPH a cenu bez DPH, když buď to znám tu cenu bez DPH, jak k tomu připočítat to DPH, ne, nebo naopak zpětně, znám cenu z DPH, kolik je ta původní cena, ta bez toho DPH, jo? Tak vlastně v podstatě to bude hrozně jednoduchý, protože to je jenom práce s procentama, jo. A protože budeme počítat nějaký jako čísla, protože to DPH je 21% na většinu zboží dneska, 2017, tak, tak tam budeme následovat jakými blbejma koeficientama, takže já budu používat kalkulačku. I když víte, že kalkulačku nemám moc rád, tak, tak dneska, si, dneska si ji vezmu na pomoc. Tak jo. Takže, vezmu to od toho jednoduššího konce. Jo? Řekněme, že mám nějaký produkt, který chci prodat a ta cena bez toho DPH je 1000 korun. Chci, aby mi zbylo, aby mi zbylo 1000 korun, až zaplatím DPH státu. To znamená, že já k těm 1000 korunám budu muset připočítat tu DPH, který je 21 Jo? Takže z těch tisíce korun vezmu 21%, což je 210 korun a dostanu 1210, protože 21% z tisíce je 210. Tak, čili tohle 100, těch tisíc korun, to je cena bez DPH, já k tomu přirazím 21% daň z přidané hodnoty a prodávám za uh, 1210, jo? Celkem jakoby jednoduchý. Že? A jak to udělat, když to nechci počítat takovým způsobem, no potřebu k něčemu přidat 21%, tak se to dá krásně a elegantně udělat tak, že vlastně to vynásobím krát 1,21. A tohle tenhle ten způsob počítání navyšování o nějaký procent a budeme potřebovat, až budeme dělat ten zpětný příklad, jo, že máme cenu s DPH a potřebujeme cenu bez DPH. Čili, když bych měl nějaký jiný produkt, jehož cena bez DPH by byla třeba 4800 a já chci vědět, kolik je to včetně DPH, to znamená přirazím na toto DPH krát 1,21, právě jsem k tomu přidal 21% a tohle je právě ten, to je právě ten moment, kdy potřebuju tu kalkulačku, takže 4800 x 1,21 je 5808. Jo? Tak, 5808. Asi bych to zvládl i bez kalkulačky, ale dlouho byste tady na mě koukali, jak počítám. <laughs> to nechci. Tak, dobře. Celkem jasný, jo, doufám. Teď konc, jak to udělat zpětně? Jo? Jak to udělat, jak spočítat tu cenu bez toho DPH, když znám tu koncovou cenu? Jo? To znamená, například kupujete, nevím, něco, pračku za 8 tisíc korun, to je ta vaše výsledná cena zákaznická, kterou vy platíte. Otázka je, kolik je, to DP, kolik je ta cena bez toho DPH? Jo? No, tady je nějaká neznámá cena C, že jo? a my, nebo ten výrobce, nebo ten prodejce, musel tu cenu C, která je bez toho DPH, vynásobit koeficientem 1,21 a výsledkem bylo těch 8000 korun za který vám to prodává. Jo? Je pravda, že asi spíš v dnešní době by to bylo 7990, ale to je jedno. Takže jak zjistím to C? -čko. No prostě těch 8000, tu cenu s tím DPH vydělím těma 1,21. To je prostě rovnice. Takže tu vydělím 1,21. Takže co? Dostávám, že C -čko rovná se 8000 lomeno 1,21. Což je kolik? A 8 děleno 1,21 je 6611,5. Jo, 6611 Celých 57, no, tak já to zaokrouhlím celých 6, jo. Tak a teďkonc jedna důležitá věc, jo. Hrozně velký pozor na to. A občas Dělají lidi chybu v tom, že si řeknou dobře, tak DPH je 21%, a tudíž uh, cena bez DPH je o 21% nižší. Jo? Tudíž třeba když jsem příklad. Jo? Když bych měl tu cenu, uh, řekněme, že cena včetně DPH bude, já si tady udělám, udělám si tady prostor, cena včetně DPH cena s DPH, kdyby byla 1000 korun. Jo? A teď bych si řekl, dobře, tak DPH je 21%, 21% z tisíce je kolik? 210, že jo? To znamená, že DPH tvoří 210 korun a tudíž cena bez DPH, ta ta původní, jo, je 1000 minus 210, tak to je kolik? 790, jo. Tak tohle by bylo špatně, protože my těch 21% nesmíme počítat z té koncové ceny, ale z té ceny, jo, to znamená z té ceny včetně DPH, ale z té ceny bez toho DPH, jo. Všimněte si, že kdybych teď vzal tuhle cenu bez DPH, vynásobil bych to tím koeficientem 1,21, tak bych dostal kolik? Tak bych rozhodně nedostal tisícovku. Jo? 790 krát 1,21, to znamená, teď na to přirážím těch, těch 21%, tak mi to vychází 955,9. Jo? 955,9. To znamená, když chci počítat, když chci počítat uh, cenu bez DPH, jo, tu původní, z ceny z DPH, tak to nesmím udělat tak, že bych spočítal 79% z té ceny z DPH, ale musím jakoby hledat cenu, kterou když zvednu o 21%, tak dostanu tu svoji cenu včetně DPH. A to se udělá tak, že to tím koeficientem 1,21 vydělím. Jo? Nebylo by to násobení 0,79, že počítám 79% z té ceny včetně DPH, ale bylo by to Uh, musím to, tou, musím to tou, uh, tím koeficientem 1,21 podělit. Čili tohle je blbě, jo, až, a správně by to mělo být tak, že ta původní cena, včetně, teda bez toho DPH, by bylo 1000, 1000 lomeno 1,21, což je kolik? 1000 děleno 1,21. 826,44, jo, zhruba 826,44, jo. A proto, když... Uh, se podíváte třeba na nějakou fakturu nebo tak, jo, a máte tam cenu bez DPH a cenu z DPH, kolik je to DPH a pak cenu z DPH, tak většinou ty prodejci to dělají tak, že vlastně ta cena s tím DPH je hezká. Jo, 7999 nebo 8000. A ta cena bez toho DPH je taková divná prostě. Jako prostě nějak, to, to byste, to byste nikdy takhle z cenu výrobku nezvolili. No je to právě proto, že se to dělí tím koeficientem 1,21. Oni chtějí, aby ta Finální cena byla hezká, jo, nikoli ta, ta cena <laughs> bez toho DPH. Tak jo, přátelé, moc vám děkuju za pozornost, mějte se krásně, víc videí najdete na matematikátoru, tady tuším, jasně, a uvidíme se někdy příště. Ciao!